Ale druhá věc je, tak oni to zmiňovali, on je o něco mladší, že jo. A tady z toho byli některý výrodi, víte, podobný jako já jsem menší než Ivana, taky, že jo. Taky vypadám třeba mladší, nevím, ale co s tím, ne? Já nevím. No ne, jak jste na to koukala, nebo jak jste na to reagovala? No já jsem byla překvapená, že se to takhle jako... Že z toho šílej některý. Já jsem se totiž ještě cítila jako stejně stará. Tak a vy jste to nevěděla, že je mladší, nebo věděla? Jako, to z toho jsem si trošku všimla, ale... ale, že je vyšší, ale nějak jsem to prostě neřešila a fakt si myslím, že jinak jsme tak jako srovnaný. Srovnaný. A projeví se to někdy v něčem? Jo, to se projevuje jako třeba, drobnostech? Jo, teď jsme na něco vzpomínali a vlastně jsem zjistila, že toho nemůže znát. Jo. No. To se blbě někdy vzpomíná ve dvou, když ten jeden nebyl na světě třeba. Tak, no. Nebo nějaký film vlastně, nebo znělku, že to vlastně nezná, ani tu písničku, že už mu je hodně vzdálená a tak. A teď jsem měla dobrou, že jsme balili si spacáky a já jsem ho balila tak, jak se dřív balili spacáky a to je taková ta rulička, no, úplně, aby se to pak vešlo do toho futrálku. A Vojta mi říkal, že takhle už se dávno spacáky nebalej, že se to tam prostě musí napchat, protože jsou tam nějaký silikonový vlákna a když se to takhle to, tak ty se zničí, takhle se to musí jako balit. Že se to tam nacpe, no, hlava. Taky jste to nevěděl. Takhle, my, pokud jde o spacáky, na to zatím u nás nedošlo. Ale je pravda, že já jsem takový zvídavý, já bych se třeba podíval balení spacáku na Google, aby si člověk udržoval pořád ten pohled in, aby byl jako, rozumíte? Jo, na to já nemám čas. Proč? Jakože bych si šla, jako já když přijdu k počítači, tak on přestane fungovat, to je za prvý. Prostě to je něco, nevím co, ale... Máte takový charisma, mám takový charisma, že ten počítač řekne, tak ty určitě ne. Takže to přestane fungovat, takže pak je hodina, kdy se jako různě nastartovává ten počítač, zapojí se úplně do toho děti, všichni sousedi. A takže to je další hodina, tak to už tam jako ten spacák napchám, že jo? Napchat. Ne, ale že to jste měla takový období samoty, jste říkala, takový rozjímací, no tak si říkám, že to možná s tím souviselo. A to teď je pořád stejný? To je furt. No a s třema dětma, třema synama? No, tak o to je to intenzivnější, protože je to strašně maličko a pak, když se to stane, tak je to úžasný. Co když se stane? Že jsem sama. No to věřím, no. Jako, že máte chvíli klid? No. A jinak vy jste normální člověk z města, co jí normálně, nebo máte... Jako, jestli si dávám klobásku na Václaváku? To nevím, jestli to tam ještě je, ale ne, víte, jak jsou teď ty trendy, to zdraví a fitness. Vím, a já to tak jako kombinuju. Jo, fitness dáváte fitness si? Fitness ne. Yoga. Vy jste na jogu, jo. Co dáváte za jogu? Hot jogu třeba. Hot jogu, jo. Co to je? No, to cvičíte jogu ve 42 stupních tepla. Jo, tak to je maso. A pak je vám dobře? A pak je mi fajn. Já tohle vůbec nechápu. Jako, dělají se tam teda ty polohy, ale je ještě navíc vedro. No, a srdce máte v pořádku, zdraví? Jo. Protože musíte chodit na kontrolu, jestli můžete na hot jogu, že jo? Tak to jsem tak jako odhadla. Jo. Že to prubnu. No a rozumíte si v tom, jako s Vojtou taky, on je taky trošku takovej? Sem tam jde, ale to úplně... No ale myslím, jestli si doma třeba neděláte, já nevím, 7 Tibeťanů, nebo jak se to jmenuje. Ne, to ne, takhle to úplně Pezdala není. Pes Dalajlámou by se to hodilo, že jo? Ne, takhle to není. Ne? A Vojta cvičí doma taky si sám? Vojta má svého trenéra a s ním si chodí cvičit. Jo, jak se to dneska dělá. Moje já trenér... jsem myslela, že říká, jak se to dneska říká. Ne, trenér. A psycholog zároveň, že jo. Psychologa nemá, ne? No, to vám třeba neříká, ale bývá to tak. Jo, tak co tam rozebírají, to nevím. Jestli se jako baví, proč má tady ten svalíček takhle a takhle. No, jen to. A jak? No, tak je to takový soukromý... coach, jak se říká, aha, čili on mu dělá trenéra, kouče i psychologa. Já myslím, že tady to neklapne, protože Vojta tam jde třeba dvakrát do týdne a pak měsíc ne. Pak měsíc ne. No tak to je tak akorát dvakrát do týdne. No. No a vy nejste ten typ, co by si to plánoval, ne? Nebo jste? Ne, jakože teď mi skončí mateřská hned, pak bych ne, ráda že příští do rok v červnu bychom mohli mít dítě. No to nejste, já to, no, tak to chápu. To je tak spontánní, že jo, jak to přijde, tak to přijde, ne? No tak takhle úplně ne. Jako... Ne?
Ne. Jako, takže to by přicházelo celkem. Jo. To je zajímavé, jako často by přicházelo to. Čili přece jenom občas si vezmete diář a Vojto, prosím tě, takže příští týden se sejdeme ve čtvrtek. Ne. Ne, to není tak, ne? Ne. Ale je to jako takový období, že teďko jako děti neplánujeme, a když tak si řekneme. No, to asi nějak pak jako vyplyne. Jako z rozhovoru. Jako děti už spějí, škoda, že nemáme čtvrtý, vy. To by bylo vzhůru ještě. A Vojta řekne, to máš pravdu. No ne, tak ono to pak od určitý fáze už je hrozný zápřah. Oni tři děti, se říká, že to už je pravá rodina, tři děti. Jo. No, že tam už vznikne takový bordel, že je to rodina. Jo, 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 tak to jo. Že to není podívej Jiříčku, jak Jozífek nebo jak Alenka, tam už se to rozplyne jaksi kolektivně. Tak to u vás je tak? No, já musím jako říct, že ještě jako, abych nemluvila, že my jako dohromady máme ty tři děti s Vojtou, že jo, my máme no, to ještě je pravda, no, tak. Pavla tatínka, takže ano, ten je ano. Taky tak jako s náma, jeho přítelkyně a tak je to takový větší cirkus a zmatek. Ještě by to bylo i bez toho třetího dítěte. Je to fakt zmatek, ale jako dobrý. No, ale jste všichni v míru, ne? Jo, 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 to je. To je krásný. Jo, jo. No tak ta rodina je někdy o to bohatší. Je to skvělý. Je to, jako, byla to práce, ale vyplatila se. Rozumím tomu. My jsme tady měli díky právě Live Nation schůzku s manažerem, Steve Idel se jmenuje, který dělal Muse, U2 360, takový ty největší vlastně světový turné. A viděl ten náš nákres před těma dvěmi lety a říkal, kolik jdete koncertů? A já jsem říkal, 5. A on se začal smát a říkal, že to se nedá jako ufinancovat. Ufinancovat. Já jsem říkal, ale u nás prostě nestojí hodina programování na počítači 180 liber, ano. Ale 180 korun. Jo. Tam ta disproporce celkem zásadní. A pak teda jsme jako si nechali od ní poradit, že prostě úplně v tom prvním nápřehu před těma dvěma lety by to bylo nerealizovatelné, což je pravda. Moc krát mu do dneška děkuju za jeho postřehy. Ale nicméně prostě je to tak, že tyhle ty koncerty, co se venku dělají v takovém rozmachu, se dělají od 50 koncertů a vejš. A oni vědí, že stejně se ty koncerty začnou splácet až po nějakých 80-90% té šňůry. Aha. Takže oni trnou, jestli přijdou lidi. Jestli přijdou až do konce. Až do konce. A posledních 10 koncertů prostě. No dobře, ale tak v určitý fáze se to musí zaplatit i v Česku, ne? Zase je pravda, že když se udělá extravagance. Záleží na té investici na začátku. A vy tam máte extravagance, že? Já to teda bohužel zatím neviděl, ale už mě říkali lidi, tam ty bubny vyjetý a nakloněný a takový. A teď je to taky ještě nebezpečný, ne? To jako jo. Člověk se chce předvíst a pak to může skončit katastrofou. To jo, a naštěstí jsme měli sebou, nebo na tom turné taky, ale i na začátku, prostě lidi se tomu rozumějí. Jsou to ty nejpovolenější firmy. A ta bezpečnost byla úplně na prvním místě, protože je tam hodně míst, kde vás to může. A to jsou český firmy? Přefiknout, roztrhnout a jo, jo, to jsou český firmy. To jsou mezinárodní firmy. Mezinárodní. Mezinárodní firmy s českou jakoby dceřinou společností a bez těch lidí a bez vlastních osobního nasazení si myslím, že se to by se asi taky nedalo zrealizovat. No ne, ale tak pak jsou sponzoři nějaký, kteří na to dají taky peníze, ne? Doba je zlá. Doba je zlá, jo. To nedají ani na Luci už, jo. Máme samozřejmě, pár sponzorů bylo, ale ten doba je zlá. Doba je zlá, opravdu, ale není na nic, není ani na nadace na to, že na nějakou skupinu, že jo. Takže je to fakt těžký, ale nějaký peníze podařilo sehnat a opět je to prostě základ toho, že jsme to vůbec byli schopni nějak jako ufinancovat. Protože my jsme to počítali, že kdyby to bylo za normálních okolností, za normální peníze, tak bychom těch koncertů museli udělat opravdu asi 23, aby to bylo na nule. Na nule. No. A což se pěkně hraje, že jo? No. Jako, zítra máme 22, ještě jeden a jsme na nule. A už jim to dlužíme. Break even. No tak já z toho vždycky dostanu depresi trošku, že tady v té zemi se nedá udělat nic velkého. Ale tak dá. I když tohle je velký, to vaše. Já myslím, že tohle je fakt jako konkurenceschopný všem těm kapelám, co sem jezdí a i ty lidi, co byli, nám se díky tomu podařilo teda třikrát za sebou vyprodat O2 Arenu. No. Byla plná až postrok. No, to je úžasné. A aspoň podle těch reakcí a podle kritiků, dokonce i hudební kritici to ocenili, což se nestává teda. Tak říkali, jako, že to opravdu je konkurenceschopný těm projektům, co sem jezdí. A to mě potěšilo, protože to byl záměr.
Já myslím, že fyzicky jsou na tom všichni ještě furt jako dobře, že se jo. dostanou sami na pódium, sami z pódia. Nepotřebujeme kyslíkový lahve. No, jo, že tohle to základní, jako se obsloužíte sami. No, ale on to má nejtěžší v tomhle. Určitě, nebo určitě. Jako fyzicky určitě, ale on je trénovaný, protože on je workaholik a on hraje s coverbandem, co já vím, asi 30krát do měsíce, takže vlastně Lucie je taková dovolená pro něj. Jo, on je tak vytrénovaný a tak... Ne, všichni jsou vytrénovaní, protože byli jsme donuceni hrát ve svých projektech a ono nejlepší trénink je samozřejmě koncertování, takže v tomhle směru to bylo dobrý. A my dokonce, když jsme se poprvé sešli ve zkušebně, já jsem se musel strašně smát, protože Robert je takový staromilec a má ty starý kytary a ty Marshall a všechno. A on měl úplně přesně to samý, dokonce myslím, že i na sobě měl to samý, co měl před těma 10 lety, když jsme končili. Ty Marshall, ta samá kytara, ten samý konzervativec. Takže to bylo taky strašně příjemný, že já jsem taky deja vu, když jsme poprvé se sešli, že mi to přišlo, že jsme spolu nehráli 3 měsíce a ne 12 let. No, takže to bylo prýma. No, vy jste hráli taky na původní nástroje, ne? Máte jiný, ne? Já jsem právě ten klávesák a ty mají tu nevýhodu, že ten nástroj je tak za 3 měsíce tak starý, že k nepoužití, no. Nebo dobře, tak ne 3 měsíce, ale 4, no. 4, no. Ta elektronika prostě nic nevydrží dneska. Ale vy jste kromě toho dělal řadu jiných projektů, ale jak si skládal a jiných, a teď děláte Vivaldiho nebo co, že? Já mám projekt Vivaldi, ano, a teď dokonce se chystáme na nějaký zahraniční turné a na třetí desku, takže to je, no, ale to je dobrá odbočka. No. Ne, tak ale já myslím, že tak to Lucie je něčím výjimečná kapela, taky ona zažila ten přelom, že jo, konec komunismu. Já myslím, že to nám hodně pomohlo. Já si myslím, že kdyby ta revoluce přišla o rok později, tak jsme se rozpadli a už jsme nehráli. To si myslím. Tom, ono, dokud je ta tendence, jakoby, ten vývoj v té skupině jakoby pozitivní a někam to směřuje, tak se ty věci snáší daleko líp. A jak já říkám, tam v té kapeli je tak strašně moc rozdílů, tam je každý úplně jiný. Že tam, kdyby jako nepřišlo to, že bychom začali opravdu koncertovat a hrát víc, tak by to asi skončilo. A díky té revoluci, to byla taková ta nálada, ano. Prostě v té společnosti všichni všechno milovali, ano, všichni se měli rádi a byli ochotní prostě společně sdílet cokoliv. No. Takže nám to hodně jako pomohlo v těch začátcích, protože jsme byli taková ta nová éra hudební, protože my jsme moc nemohli fungovat do té doby, protože i když jsme občas koncertovali, tak nám zakazovali písničky a vypínali nás v rádích a podobně. Tak nám to jako by pomohlo, ta vlna určitý revoluce. No. A taky neustále čtete ve všech obecných i dalších sdělovacích prostředcích, co budeme inovovat a zlepšovat, s čím přijdeme. Ano. A pak zjistíme, že to už dávno někde je úplně jinak a že ten systém funguje, že to je průhledný, ale to je věc jiná. Já si myslím, že péče o zdraví jako taková, a mluvím nejenom za chirurgické obory, protože jsem denně v kontaktu samozřejmě s obory dalšími a vážím si jich, takže je více než dobrá. A jsem o tom přesvědčen, protože jsem měl možnost pracovat a mám možnost spolupracovat s řadou zahraničních pracovišť. Jezdíme tam, jezdíme i operovat do zahraničí, máme možnost skutečně někde se seriózně vyskytovat a jsem o tom přesvědčen. A jak vy třeba jedete operovat do zahraničí? Pozvou nás, je to otázka kontaktu. Je to otázka kontaktu, které se strašně dlouho získávají. Já jsem v chirurgii už přes 30 let. Sám jsem měl to štěstí, že jsem na začátku své kariéry působil nějakou dobu v Bazileji a vlastně tam jsem si jak uspořádal vztah k pacientům v takové té, myslím si, poctivosti a přístupu, tak i k oboru jako takovému. To znamená, že jsem od začátku měl to štěstí, že mě někdo bral. No a proč oni vás třeba pozvou, abyste tam operoval? Jednak mě pozvou, no vědí, oni, dneska už to tady padlo, o počítačích, o internetu, oni si snadno zjistí, co opravdu děláte a to, co někde píšete, že děláte. Aha. Čili dneska je snadné si zjistit, co ten člověk umí a zjistíte si to celosvětově. A ve chvíli, kdy zjistí, že něco někde dokáže, tak vás pozvou. První, co je, že vás pozvou, já jsem přednášel před lety v Mnichově na německém sjezdu. Tam jsme prezentovali určitá čísla, nejenom v oblasti třeba nádorové chirurgie, kterou se především zabývám, ale i třeba okrajové věci, jako je, kterými se nezabývám a na klinice jsou, jako je léčba obezity a tak dále, nadledvin. No a v zápětí přijeli, říkali, můžeme se podívat, rádi bychom tady s váma byli. A začal zavolat a říkají, my tady něco máme, nechtěli byste se s náma na to podívat a v tomto ruchu to běží. Ale dlouho vás prověřují, oni nás znají. Jo. Oni nás znají. No a taky, to byli
instrumentářka, často to byla instrumentářka, a to dneska už tak není, jsou to i muži, anebo jsou to spíše? No, ku podivu u nás zrovna na postu instrumentáře, který jsou pro nás zásadní spolupracovnice, no, nejenom oni samozřejmě, ale tak u nás převažují ženy, ale no, teď jsme se vrátili z Heidelbergu, kde jsme měli to štěstí, že nás pozval po letech přesvědčování profesor Bichler, abychom s ním mohli operovat, a to je jeden z takových světových top chirurgů, aha, tak tam instrumentovali muži. A byli teda, musím no, přiznat, že byli lepší než ty holky tam. Opravdu. No, se a to vy jedete, to je vlastně takový mistrovství světa, se jedete podívat na toho machra tohohle. No. A teď jako vy mu koukáte na ruce? No, to my nebo ho přesvědčujeme, to? My se dopředu s ním domlouváme. No. Strašně složitě. Že byste chtěli být u té operace. Pak naznačíme, že bychom chtěli vyrazit, a dovíme se, že to není v zájmu nemocnice, protože tam nebude aktivní účast, takže si na to vezmeme dovolenou, aha, zaplatíme si to ze svého, tam někde se ubytujeme u nemocnice a s panem profesorem se sejdeme, pozveme se navzájem na večeři a vysvětlíme si, co chceme co vidět, chcete, co chceme dělat, a on řekne, ano, mám to pro vás připravené, zítra hoši v 6 buďte tady a jdeme na to. No a vy teda přijdete ráno v 6 a on začne tu operaci a vy se tak jako koukáte, no? Ne. My se operujeme s ním. S ním. My operujeme s ním a říká třeba, tuhle tu fázi nebudeme dělat, ať někdo udělá, aha, a vy přijdete, půjdeme společně k tomu a tam vám to ukážu. No ne, ta koordinace, že jo, to je taky takový zvláštní. Je to, ty mi se vytváří, a výhoda pracovíš právě, jako je tohleto, že skutečně, když vzniklo v roce 1882, ty týmy se budou celou dobu, já jsem no, nastupoval do týmu mého předchůdce jako LF na čtvrtou, třetí, čtvrtou pozici do té operační skupiny. A to jsou pozice, jako čtvrtý, ano, třetí, ano, druhý, ano, první, krška. A postup tak. A takhle postupně prostě jsem stoupal dál a ty mý nástupci určitě zase jedou po mně v těch stejných postech. Čili já na ně jsem zvyklý a snažím se u určitých operací mít ten tým stabilní, protože to, co vás drží, to není jenom počet lidí, ale ano, to je taky otázka komplikací. Ty komplikace jsou vždycky. Každý z nás je má, kdo je nemá, tak je podvodník. A jde o to, abyste ale snížili jejich počet. A ten počet snížíte tím, že budete mít kvalitní tým, který si postavíte. To je zrovna tak, jako kdybyste chtěl hrát pro danou nevěstu a neměl k tomu vedle jedníka nikoho. Že jo? Dobře, ale je třeba nějaký tip, na co bych si měl dát u chirurga pozor, tak když třeba půjdu do nemocnice? Ano, ten, který si bude vším jistý a bude vás ujišťovat, že nic nerozí. To říkáš vždycky tohle. To není pravda. Ne? To není pravda. Ale píše se pak to vědomé, takový ty souhlas, kde je napsaný, tak, že zemřu a několikrát. Teda, to je. A dokonce vědomý souhlas. Tak a to ještě současná úprava toho právního řádu měla vést k tomu, že na konci toho informovaného souhlasu měla být poslední věta a souhlasím s pitvou. Ježišmarja. To je jediné, co mě vadilo totiž. To mě zas, to jediný by mě nevadilo. Já to tam mělo být jako, aby člověka povzbudili, když jde na ten zákrok, přesně tak, že to vypadá dobře. Přesně tak, a v přeplněných nemocnicích zjednodušili chod. Jo. Protože každý by na to rezignoval. Ne, to byla otázka toho, že ten nový občanský zákon přece jenom neúplně reflektoval to, co je potřeba, a právě naopak tomu tak je, a vznikly naprosté nesmysly. A co je pro vás takový zase naopak nejprotivnější pacient? Co se třeba vyptává na to? To ne. Já jsem v tomhletom, jsou vlastně dva typy pacientů a dva typy chirurgů. No. Jeden typ je pacientu je ten, který přijde a řekne, dobře, mám to a to, já vám věřím, chci základní informace o tom a dohodneme se, že pak už je to na vás. To je pro mě optimální pacient. Pak přijde druhý pacient, který to má seštudovaný z internetu a vyžaduje, vy sice mě budete operovat tam a tam, já jsem se dočetla, jako mě teď přesvědčila jedna pacientka, že tam je jedna žíla a to vy mě musíte nechat. Říká, vy víte, na co je ta žíla? Říká, nevím, ale chci. Chci. Je to moje žíla. Je to moje žíla. Je to moje žíla. Já no ale vy můžete. A pak říct, máte ji tam. A na kamarády. Přesně tak, je to tak, ale riskuju, že za 3 dny to někdo bude reoperovat a ten napíše, Krška se zbáznil. Chybí nejenom žíla po Krškovi. Tak. Takže a zase ze strany chirurgů nebo kohokoliv, kdo invazi dělá, tak je přístup buď takový. Vy tomu říkáte invaze, jo? No to odpovídá, no. No. Pomádám.
se do toho vlítne, že jo? Vlítne se do toho. Tak ta první skupina je těch, kteří k tomu přistupují v rámci invaze generálsky a s nikým se ala původní nemocnice seriál, vlastně s nikým se nebavíme, vy půjdete zítra na sál a tak dále, budeme vám to dělat. To není úplně správný přístup a ta druhá skupina je zase taková ta, která do nekonečna všechno vysvětluje a řeší. A ten pacient si myslím, část z nich ztrácí jistotu, protože říká, co mě tady furt vypráví o nějakých možných komplikacích. No, jemu taky není jasný, co tam bude dělat. Já osobně vycházím z toho, že když ten pacient za mnou přijde, tak mu je asi jasný, za kým jde. Je mu jasný, že v tom kolosu, který má 10 000 operací do roka, máme určité výsledky, když samozřejmě je komplikace a jsme schopni mu nějakou péči nabídnout. Čili já to s ním proberu, řeknu, podívejte se, váš problém je v tom a v tom, navrhuji vám tohleto řešení a zítra se o to pokusím. Všechno vám po operaci vysvětlím a budu se vám věnovat. A tohle je pro mě, jaksi i z mého pohledu to nejjednodušší, protože když mě kdykoliv něco je, protože zrovna tak jsem marot, tak nemám rád, když mě někdo vysvětluje sáhodlouze, co se mnou bude dělat. Řeknu, tady máš ruku a dělej si, co chceš, hlavně to nemá.